Čau lidi, asi se divíte, já se teďka už dneska byl, dneska jenom na videu, točil jsem to poděkování. Tohle je takovej video, který byl nečekaný momentálně. Teďka se, myslím, že už snad naposled vyjádříme k Sabině, jak se věci mají. A prostě myslím si, že tímhle už to končí. Jo. Tak Milan je tady se mnou. Čau. Řekni mě, prosím tě, co se dneska stalo. No, mě bavilo, jak bych řík, jenom baráku, když to tak není, no, a prostě dělá zlo baráku, jak i na houby, tak jsem řekl pravdu, že mám prostě jinou a je to tak, no. No samozřejmě lidi, co byste taky očekávali, že jo, protože jako utekla několikrát, nebylo to jenom jednou, jo. Jako kdyby ona byla, kdyby se chovala normálně, neutíkala, tak věřte tomu, že s Milanem, Milan by s ní dneska do dneška byl bez problému a nemusel se tohle vůbec řešit. Ale co byste dělali vy? Jo, vemte si, utekla jednou, Milan z toho byl v háji, utekla po druhý, Milan z toho byl v háji, utekla po třetí. Už ho to přestalo bavit. Ještě chvilku čekal a pak si nakonec začal hledat. Jo, takže, abyste pak se nedivili. A videa jste viděli, takže víte sami, jak to je. Já se taky ještě vyjádřím k tomu, že s Frankou a spolupráce k nějakých videích bude furt, ale nevím, jak to bude teď všechno časově, to se musíme jít s Frankou vždycky domluvit. No jistě, budeme se muset domluvit vždycky předem, jo, aby jsme oba dva měli čas ve stejný den a tak, jo, takže to se nemusíte bát, jo, takže videa už nebudou tak častý s Milanem, jak byly teď. Ale budou nějaký samozřejmě, jo, nějaký plány furt jsou naplánovaný, který platí a... Dneska co uvidíte, to jste ještě neviděli, co uvidíte, asi tak možná únoru bych typoval, říká jako kolegy. Tak první cíl jsme jako s Frankou splnili, čeká nás ještě polská věcí. Ano, já jsem dneska říkal, že jsme dneska sehnali konečně garáž, jo, takže budou nějaký videa samozřejmě z oprav, jo, vozidla a další prostě, jo, nebudu zase všechno zatím prozrazovat, co bude, co nebude, jo, ale něco prostě uvidíte. A ještě nějaký výlety v tomto roce, uvidíme, jak to bude všechno. Možná se bude objevovat i nová postava videu, ale to uvidíme. Přesně tak, uvidíme. Jo, protože vám nechceme zatím nic slibovat, jo, úplně na 100%, že jo, aby to pak nebylo zase třeba nějak, nevíce, co bude, že jo, takže zatím konkrétně je to, co jsme řekli a nechte se překvapit, no. Je to tak. Jo, takže lidi, takže abyste byli na pravé míře, jo, jak se věci mají, jo, takže Milan ze Sabinou už není. Jo, a nevíme, co se bude dít, protože Sabina to vzala nějak divně, takže až nějak moc divně, takže vůbec nevím, no. No, já se budu snažit být vidět, jak to je, že jo, že tady mě to baví a uvidíme, no. Jasně tak, jo, takže lidi, ano, abyste tohle věděli, jo, to takový kratší zase video. Jo, ty zvraty prostě, jak jsem vám říkal, prostě tohle, jo, až to dosáhlo do tady toho prostě, protože nikdo nečekal, že jako se vrátí, že jo, ale to už bylo pozdě, že jo, něco řešit, no, tak asi tak, no. Je to tak. Jo, tak, no. Akorát, že, než by, aby byla na ulici, tak to takhle dopadlo. Tak jistě, no, tak bohužel. Dobrý mír, že jo. Bohužel, ale fakt to nešlo.
Vidíte, lidi, furt to taky nejde do nekonečna, že jo. Dobrá, tak jo, lidi, tak doufám, že to pochopíte nějak a těšíme se u vás u dalších videí. Čau, dejte lajky a sledujte kanál, to jsme my. Čau, Pelo. Čau, čau.